Oslavte s námi 200. výročí narození Bedřicha Smetany. Festival Smetanova Litomyšl od 8. června do 7. července. Program a vstupenky na smetanovalitomysl.cz. Posloucháte podcast Týdeníku Respekt. Tentokrát opět navazuje na reportážní text kolegů Tomáše Brolíka a Ondřeje Kundry, který spolu s fotografiemi od Milana Jaroše najdete na webu a kde se věnovali tomu, jak na Ukrajině, tedy ve válečné zemi, žije umění. Já jsem Zuzana Machálková a přeju vám přínosný poslech. Tam už je tak upevněno hovořit pro našu svobodu, že spravdě znají, jak z nej bude. Hovořit pro našu svobodu на кафедрах і сценах. Піди туди зі звичного безладу та розпусти. Там довкола Спасителя, мабуть, стоїть натовп. Když se lidí na Ukrajině, hlavně pak v Charkově, městě ležícím na východě země jen pár desítek kilometrů od ruských hranic, zeptáte, jaký současný umělec je pro ně zásadní, tak schoda padá v podstatě na jednom jediném jménu. Je to Serhij Žadan. U pavutyni, vydovžení osinní chmerní tíni, pritancovують у мені оголені і блаженні. Місячний біль пускають собі по вені і різьбленим корінням твого імені пробивають серця. Serhij Žadan napsal přes 20 knížek, má několik kapel a o jeho literární tvorbě se říká, že je takovou mapou východní Ukrajiny. V jeho poezii je tak nějak všechno, od každodennosti přes život ulice, vztahy až po válku a existenciální otázky. Bačiš, ось вона, molekulární formula любові. Користуй se і передай дітям. Že je letos 50-letý básník, spisovatel, aktivista a rocker pro lidi na Ukrajině důležitý, je poznat nejen z toho, že ho každý v souvislosti s kulturou a jejím významem v době války zmiňuje, ale taky z pohledu zhruba 200 lidí, kteří jednoho březnového sobotního večera přišli v Charkově, kde Serhij Žadan žije, do podzemního klubu Art Area. No, to je skladno. To je pizděc. Celé jsem si to vlastně původně představovala úplně jinak. Přestože jsem věděla, že je Žadan uznávaný i v zahraničí a byl dokonce nominovaný i na celou řadu ocenění, kdy jeho knížka se v překladu Miroslava Tomka dostala i do širšího výběru aktuální Magnesia Litery, tak jsem čekala komorní vystoupení, kde si lidé poslechnou jeho poezii a zase odejdou. Stojíš zranu na svém místě, že nejce teritoria vyjavuje, může být bažené i dorohou. Що її виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї виявляється? Хочеться чіплятись зубами. Když se ale rozhlížím kolem sebe, tak vidím klub plný lidí všech generací. Jsou tu dospívající, seniori, vojáci, kteří objímají svoje ženy. A všichni z nich aktivně reagují na to, co se děje před nimi na pódiu. Chvílema působí dojatě, chvílema klidně, jindy pobaveně. V další momentu se ze čtení poezie stává regulární koncert. Serhije Žadana, který uvolněně vystupuje v kožiném saku a jezdeckých botech, totiž doprovází na kytaru jeho dlouholetý přítel a kolega Oleh Kadanov. Znají se čtvrtstoletí. A z toho, jak se baví a jak do toho vtahují i všechny diváky a divačky, to nevidět. Čemu oni? Тоді треба їх хороший бізнес, да? Так! Спасибі вам! Když jejich představení zabouřlivého potlesku skončí, tak se Žadana ptáme, jestli se s válkou nějak změnilo to, jak jeho večery s poezí vlastně vypadají. Ničo. Uznávaný umělec popisuje, že vlastně všechno zůstává při starém. Tedy až na to, že dřív byl zvyklý na větší publikum. Potvrzuje ale, že se v Charkově na domácí půdě cítí uvolněně a je to tu pro něj, jako by navštívil takovou velkou rodinu, kterou dlouho neviděl. Z dědusí ty už zabudl, jak ho zvat.
Ale si zbírají tebe všichni tak, či jinak, že lubí, tomu, že ty jejich vnuk. Ve snaze pochopit, co Serhij Žadan lidem na Ukrajině v době války dává, jsem se ptala těch, kteří na jeho představení v Charkově přišli. Třeba Anastazie. Honestly, today I was in Mykolaiv and I'm living there now. Anastazia popisuje, že do Charkova dorazila právě kvůli vystoupení Žadana, a to až z jeho ukrajinského Mykolaivu. Vážila proto zhruba 10-hodinovou cestu autem. Сергій Жадан for Ukraine and especially for Kharkiv is something like a heart. Záhy ale vysvětluje, proč jela tak daleko. Sergij Žadan je prý pro lidi na Ukrajině srdcem. Vyjadřuje to, co všichni cítí a co potřebují tak nějak zpracovat. Anastazia ale kromě toho, že je podle ní výjimečný básník a muzikant, oceňuje i to, že finančně podporuje ukrajinskou armádu. A prostě je to podle ní jedinečný člověk. To ostatně potvrzuje i Táňa, se kterou se potkávám hned druhý den a kterou uslyšíte i v dalším podcastu z Ukrajiny, o tom, jak se v ní v době války žije mladým lidem. Protože Táňa studovala v Praze bohemistiku, tak mluví česky. To ale jen pro vysvětlenou, tak zpátky k Žadanovi. Já vím, že Žadan jako měl první vystoupení během plnohodnotné války ještě v březnu 22, což bylo jako, když to bylo strašně brutálně v Charkově a byli, nevím, jako kde konkrétně v nějakém ukrytu a dávali tam koncert a mně se zdá, že jako pro Žadana to je velice důležité jako podporovat tou kulturou, že vlastně jsem se dneska dívala na storky na Instagramu jedné jako naše žurnalistky, která včera taky byla Žadanem a ona se zeptala ho, jestli kultura je zbraň a Žadan řekl, že kultura to jsou spíš šleky. A mně se zdá, že jako to je jeho filozofie, že jako tím může takhle vylečit a nějak takhle nás trošku povzbudit. Slova Sergije Žadana, na která vzpomínala Táňa, tedy že kultura nejsou zbraň, ale spíš léky, by nejspíš podepsali i lidé na jiné charkovské kulturní akci, tentokrát divadelní. V reportážním textu od Ondřeje Kundry a Tomáše Brolíka se dočtete mimo jiné i o budově charkovského loutkového divadla. A protože sama bych to líp nepopsala, tak použiju jejich přirovnání. Totiž, že jakmile člověk vejde dovnitř, tak vidí kolem sebe jednoduše pracovní nepořádek. Jak ale upřesňují kolegové, tak je to kvůli tomu, že tu před 2 lety byla evakuace, která nakonec neproběhla, ale doteď nebyla odvolaná. A tak je divadlo i nadále intenzivně ostřelovaném Charkově připravené ji podstoupit. Další asi 70 lidí jsme na představení Kalinová píšťalka. Jde o experimentální divadlo o 2 herečkách a řadě rekvizit, kterými doplňují téma 2 sester a jejich vzájemného komplikovaného vztahu, vztahu k rodičům a téma lásky i nenávisti. Hra totiž končí vraždou. A i přesto se zhruba po hodině, ač emočně vyždímaní, tak nadšení diváci zvedají a tleskají ve stoje. Aby taky ne. Ono totiž, jak jste se mohli dočíst v už zmíněném textu, tak divadlo v Charkově je oficiálně zakázané. Vlastně je to taky takové divadlo, trochu hra, protože lidé se netají tím, že na představení jdou a instituce zase nijak neskrývá, že prodává lístky a že zrovna otevírá. Jde hlavně o to, že kdyby na divadlo dopadla třeba raketa nebo se něco stalo, tak zodpovědnost za to nenese město, ale ředitel divadla. V 22. roce, no, majže vsa trupa u nás... Хто кудись подівся, дівчата, у яких були маленькі діти, поїхали за кордон або в Західну Україну, тому що... По представенні се в будові присуваємо о пар патер віж, де сьогодні виставлені десятки лоутек. А як нам мезі ними висвітлює головні режисерка Харковського лоуткового дівадла Оксана Дмитрієва, так на початку повноготної валки то було обзвлашт тяжке.
Spousta herců a hereček opustila město, především na ženy, pak padla péče o děti. Jiní před častými útoky z nedalekého Ruska utekli na západ země nebo dokonce na západ do Evropy. Charkov v té době prý nebyl místem pro divadlo, ale bylo to podle režisérky děsivé místo, ve kterém lidé řešili hlavně to, aby přežili. Na počátku povnomasштабky 22. році ми почали працювати з квітня. Na pár týdnů šla tedy kultura stranou, postupně ale začala ožívat. A protože lidé žili kvůli intenzivním útokům Rusů v metru, tak se divadlo začalo hrát tam. V Charkově, коли всі жили в метро, і ми грали вистави в метро. В současnosti jsou představení o víkendech, tedy soboty a neděle. Ve srovnání s tím, kolik lidí chodilo před válkou, jich teď chodí o poznání méně. A o to větší závazek prý herce cítí, protože když už někdo přišel i v takto těžkých časech s riziky, jaká přináší, nejspíš to opravdu potřebovali. V místnosti zaplněné loutkama nás jeden ze zaměstnanců odvádí k velkému starému flašinetu, který sem prý si přivezl jeden z hlavních umělců divadla, který ho našel někde na smetišti, opravil, no a teď dělá radost tady. A zní přesně takto. Za zvuku flašinetu se přesouváme na jiné místo v Charkově, a to do ateliéru umělce Zorkina. Ten nás sebou bere do podzemí, vypadá to jako takový trochu sklep, kde to ale nádherně voní dřevem a ve dvou místnostech je spousta nářadí a výtvarníkových dřevěných soch. Na první dobrou spolu nějak nesouvisí. Na jedné straně místnosti jsou zhruba 20 lebek, na další zase dřevění ptáci. Uprostřed má Zorkin rozdělanou velkou dřevěnou květinu, na které zrovna pracuje. Скалопендра, яка повзе ззаду. Když nám ale Zorkin během toho, co opracovává dřevo, vysvětluje význam jednotlivých objektů, tak člověk pochopí, že spolu všechny úzce souvisí. Odráží se v nich totiž válka. Odráží se v nich rozbombardované město, mrtví lidé, zničené domy a vedle toho naděje a odhodlání vybudovat všechno od znovu. Neoblomnost vyjadřují i některé kovové části. Golem? No, it's about soul. Soul from iron and body, wooden body and iron soul. Jedna z nich vypadá právě jako golem a Zorkin je obklopuje dřevem a mají znázornit to, že i když je všechno kolem zničeno, zhoří to, tak duše, tedy ta kovová část, zůstává neponičená. Ta sekirka. Sekirka, Zatímco výtvarník Zorkin se vyjadřuje prostřednictvím soch, tak další charkovský umělec Hamlet se vyjadřuje slovy. Potkáváme se s ním v kavárně, kterou během války otevřel jeho dobrý přítel, který prý dodává kafe i vojákům. Gives a very good coffee for soldiers. I don't know, tons of coffee. Hamlet se proslavil jako street artový umělec. Na jeho grafity je možné narazit v ulicích Charkova, což se nám i stalo, nebo právě tady v kavárně, ve které sedíme. V poslední době ale, jak sám říká, přišel právě ke slovům. I love words so much. Pracovat se slovy ostatně pomáhá i ukrajinské básnířce a rozhlasové moderátorce Oleně Husejnové, se kterou se potkáváme v kyjevském podniku, který je zároveň knihkupectvím, nakladatelstvím i kavárnou. My main experience during this part of the war, these 2 years, was happened. Olena popisuje, že pro ní byl zásadní konec února roku 2022, kdy zrovna měla noční službu v rádiu, kde hlásila zprávy, a byla to ona, kdo informoval o tom, k jakým hrůzám došlo v Buči. Právě od konce února roku 2022 si Olena na své noční směny bere i papírový notes, do kterého píše poezii. Brzy má víc sbírka s názvem Noční vysílání, ke které říká, že to, co zažívala během vysílání o Buči nebo znovu dobití Chersonu, se do ní nepropisuje, ale vlastně propisuje. Píše v ní o lásce i o válce.
o lásce k městu, k Charkovu, přestože to prý z veršů není poznat. The war is still the war. It is 10 years of war content in Ukrainian literature. Na otázku, jestli se ukrajinská poezie v době války nějak proměnila, Olena odpovídá, že ano. Ale ne v posledních 2 letech. Ukrajina je ve válce posledních 10 let. Poezie je proto jiná už od roku 2014. And that was the moment when we understood that we do not have language to say it. Události roku 2014 byly podle Oleny pro Ukrajince takový šok, že si najednou uvědomili, že veškeré dosavadní verše o válce, krvi, smrti jsou prázdné. Najednou bylo všechno hrozně blízko na to, aby byl jazyk plný metafor a fikce, který umělci doteď používali, uvěřitelný. V té době proto ukrajinští básníci začali podle Oleny hledat nové způsoby vyjadřování. Prostě jde o to popisovat věci tak, jak jsou. The way was to go to from metaphor to metonymy, just to put things as they are. Zatímco Olena tvoří poezii proto, aby mohla vyjádřit, co prožívá a sdílela to spolu s ostatními, kteří jsou ve stejné situaci, tak Hamlet má pro svoji tvorbu jiné důvody. Chce tím pomáhat vojákům. Vlastně nejenom, že chce, on to i dělá. Pokud si chce o něj někdo něco koupit, za vysokou cenu může. Ale vysoká je proto, že peníze pak jdou armádě. Té přitom Hamlet nepomáhá jen finančně. Now I have a project. I buy very powerful power banks for soldiers. Umělec popisuje, že momentálně dělá na projektu, kdy vojákům z 5 brigád, kterým pomáhá, posílá na frontu powerbanky. Na té vždy z jedné strany něco napíše, pokaždé něco jiného, někdy veselého, jindy smutného. Dává nám třeba příklad, že na jednu napsal: Mami, jsem v pořádku. Mama, I'm fine. Ти ж розумієш, що це подвійна підзарядка? Це підзарядка не змагальна. Hamlet nám zrovna pouští video, kde má vzkaz s poděkováním od ukrajinské jednotky Kraken, které taky poslal powerbanky. To, že od něj vojáci něco dostanou, je prý povzbudí. Mají radost, že na ně někdo, kdo je tak známý, myslí a podporuje je. And you see writing from Hamlet. And it's like celebration. I have personality, work, artwork from Hamlet. Když jsme u těch slov, tak umění na Ukrajině se po ruské invazi v únoru roku 2022 proměnilo mimo jiné i v jazyce. To zasáhlo i Hamleta, protože většinu svého života mluvil v ruštině, kterou se i vyjadřoval v tom, co tvořil. I hate politics. Říká, že nenávidí politiku a že jazyk přece není politika, ale teď už je. But now it's politics. Že se cokoliv ruského s plnohodnotnou válkou z kulturního života na Ukrajině postupně vytratilo, potvrzuje i český tanečník Jan Váňa. Ten je jedním ze solistů kyjevského baletu. Do Kyjeva se přestěhoval před 17 lety a má tu rodinu a je tu doma. Společně sedíme v jednom z kyjevských obchodních center, proto ten hluk, ve kterém nám ale vysvětluje, že polovina představení, které oproti předválečné době momentálně mají, je prosta čehokoliv ruského. A co se týče jako zejména jako našeho divadla a tancování, říkám, naprostý bojkot ruské kultury. Takže my jsme přišli o docela velkou část repertoáru. No, Čajkovský, Labutí jezero, Louskáček, Spící krasavice, Glazunov, Raimonda, Rimský Korsakov, Šeherezáda. No, opravdu to je více jak 50% repertoáru, mám možná 60-70, bych to tak řekl. Jako já jsem si, kdybych to řekl takhle úplně od samého začátku války, jo. My jsme taky na začátku války s ženou, s dítětem odjeli, a měli jsme možnost potom tam třeba zatancovat Labutí jezero. Já jsem řekl, no tak jo, tak asi by to šlo, tak proč ne, jako nějaký, taky potřebuji něco dělat, potřebuji peníze a tak, že jo. Ale nám z divadla napsali jako takové, buď jakože Čajkovský nebo naše divadlo, vyberte si. Jan Váňa si tedy vybral, v kyjevském operním a baletním domě zůstal. A na změny, které po ruské invazi přišly, si, alespoň to tak působí podle toho, s jakou lehkostí o tom mluví, zvyknul. Já si myslím, že to divadlo to zvládne, protože tady na Ukrajině, myslím, že ta kultura, no třeba Ukrajinci jsou kulturní lidé, chodí za kulturu, tady je spoustu divadel v Kyjevě, na Ukrajině spoustu divadel, spoustu lidových ansámblů, tady mají kulturu rádi a jako myslím si, že se to zase vrátí k normálu. Ne toj a já, ne já a toj, ne já a toj. Ne já a toj.
tolik podcast Týdeníku Respekt o tom, jak je to v době války na Ukrajině s uměním. Ode mě vám patří velké poděkování nejen za to, že jste doposlouchali až sem, ale také za vaši podporu, ať už prostřednictvím předplatného, nebo že si Respekt kupujete. Právě díky tomu totiž můžou vznikat i naše podcasty. Tak naslyšenou zase příště.